www.touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Are Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem CHCI Black Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího dílu tohoto miniseriálu jak na devítky. A uh, dneska se podíváme na další devítkový techtrý metko, Znovu zásobníkový. A já jsem si řekl, že by bylo fajn uh, to tak nějak jako držet za obalen. To znamená, hráli jsme lighty. Teďka hrajeme metka, ale zásobníkový metka. Uh, takže ještě nás čeká standard B a zejtra, nebo tak nějak někdy uh, 54E1. Takže standard, uh, devítkový metku v linii. na Progetto to uh, v evropský uh, branči. Je to. Velice zajímavý stroj, já mám uh, upřímně standarda hrozně moc rád. Hnedka si řekneme proč, je to daný právě tím jeho hrozně hrozně zajímavým dělem. Máte uh, tu italskou mechaniku autoreloaderu, to znamená uh, nenabíte celý zásobník, ale nabíjí se vám v tom zásobníku každá rána. Vlastně nezávisle na sobě, uh, ty reloady vidíte tady, uh, samozřejmě nejefektivnější Nejefektivnější je střílet uh, tu poslední ránu. Uh, ta vám dává, uh, ta vám dává nejvíc DP, jenom tu druhou. Teďka trošku matiky. Je třeba vždycky počítat uh, k tomu ten interklip, který je tři vteřiny. To znamená, že uh, první rána tam nenabíte žádný interklip, takže uh, největší DPM -ko se standardem máte, pokud střílíte uh, tu poslední ránu. Uh, na rozdíl třeba od kara, kde to je, že musíte nebo respektive tu první ránu, třeba u to je tak, že tu poslední ránu musíte střílet jedině, abyste měli největší dpm -ko. Je trošku třeba se s tím autoryloaderem zžít, je třeba se s ním naučit přemýšlet, ale pokud ovládnete právě tady ten druh zásobníku, tak vám autoreloader dělá, nabídnou naprosto skvělý zážitek z hraní, protože se s tím dílem dá úplně úžasně operovat. Vy můžete střílet single shot, můžete vystřelit dvě a nabít si, můžete vystřelit celý klip a nabít si jednu a tu střílet, takže máte vlastně větší damage output než normální zásobník, který po vystřílení zásobníku musí nabít celý ten zásobník, aby mohl střílet znova, byť třeba jednu, a já mám prostě pro uh, italský loudry uh, slabost. Standard je fakt skvělý. Tři vteřiny interclip, uh, ty reloady vidíme tady. Uh, 3,2 aim time, uh, 0,326 přesnost, to je slušná přesnost. DPM -ko se u autoreloadru nebo celkově u zásobníků nedá moc brát v potaz, ale u loudru obzvlášť, protože uh, trtivá většina autoreloadru auto mají opravdu zoufale nízký DPMK, uh, protože to má třeba 2,5. Karo má třeba 1900. A rozhodně to není špatný tank, jenom protože má 19 dpm -ko. Uh, Takže dpm -ko nemusíme úplně řešit. Uh, vozím tam kalibrovky kvůli hečkům a kvůli Heatům. S kalibrovkama teda 252 pene, uh, 325 na goldu a těch 116 na Hčku. Ty Hčka sice nemají moc velkou alfu, tam nárůst je jenom 50 damage, ale uh, těch 116 mm s kalibrovka má 105 bez nich vám dovoluje prostě probíjet, nevím, ty, ty dvá do boku hečkama nebo většinu medek jako v podstatě je kamkoliv do boku, spoustu tanků je ze předu, třeba, já nevím, PTAčko, typa 61, takovýhle papírový tanky. A rozhodně hečka jsou na tomhle tom stroji něco, co se rozhodně vyplatí využívat. I když tam uh, zdánlivě není velký nárůst toho damage. 10 stupňů Gun deprese, to je hodně příjemný, 58 maximálka, což je hodně příjemný, 23 dozadu to je taky fajn. Uh, nemáte problém odcouvat z nějaký svízelní situace, kam se třeba uh, omylem dostanete. Co se armoru týče, Armor u tohohle stroje neexistuje. Uh, 60 mm na věži, 55 do uh, dokola na věži, 50 hal, 25 boky, uh, to znamená, že jsem úplně cokoliv hečkama. Um, je to asi nejpapírovější devítkový metko, myslím si, že i, myslím si, že i taková škodovka, nebo takový alien, bouncují víc, fakt jako přemýšlím, jestli se jsem vůbec někdy se standardem bouncnu nějakou ránu, možná nějakou halus ránu, kde sem na vrchní plát pod obrovským úhlem nebo něco do mantletu, ale obecně platí, že každá rána, která do vás projde, tak, uh, nebo která vás trefí, tak penetruje. Co se týče vybavka, vozím tam teda kalibrovky, uh, n guns handling, Egglet Enhanced Gun Link Drive, tady to je celkem jazykolom pro mě, uh, VertStab, Defense System, lepší HP, lepší opravy optiku, uh, Engine Accelerator a rychlejší cooldown, Blue. Máte 90 kusů munice, to znamená, je tady celkem velký prostor pro uh, kreativní setupy, mám to tady všechno dělitelný jako by třema, uh, odstupňovaný po 15, 45, 30, 15, takhle mi to vyhovuje, uh, asi se nikdy nestane, že by mi došel nějaký typ náboje. Provize, double žrádlo, improved fuel, nepřijdeme, že ten stroj dostává nějak extra moc krytičáky nebo členy posádky, takže protective kit nevozím. A co se konzumablu týče, tak dvoje opravy a engine boost. Ke statistikám tady na tom stroji. Držel jsem tam hodně slušný staty a je to bohužel podobný scénář jako u té devítkové škodovky. Tady ty dva stroje, já jsem je hrál vlastně spolu, já jsem je hrál ve dvojici. To znamená, když jsem umřel s jedním, tak jsem šel hrát druhý. A bylo to právě. Oba tady ty stroje jsem hrál na onom osnovém nočním streamu, kde se mi brutálně nedařilo. Droposem jsem uh, se škodovkou z 3,5 na tohle a se standardem z 3,3, skoro 3,4 na tohle. Takže bohužel DPG tam není úplně vysoký a jinak standard je v rukou Super Unicum hráče 3,5 tisíce DPG damage 9. -ka. Myslím, když bude trošičku štěstí na matchmaking. A ten stroj je opravdu strašně silný. Dá se si s ním zahrát téměř v jakýkoliv situaci. V desítkách nemáte problém. V osmičkách jste kladivo, protože máte silný hečka. A to si taky ukážeme. Já teda, uh, mě se s tím standardem povedli, myslím, tři tisícovky z toho všechny tři byly paradoxně v osmičkách. Nepovedla se mi žádná úplně uh, vysloveně dobrá hra. Uh, žádná vysloveně dobrá hra uh, v desítkách. Není to daný tím, že by ten stroj nebyl schopný konkurovat v desítkách, prostě jenom se nezadařilo. Nehledal bych v tom jako nic, uh, nic jinýho. Takže se podíváme na dva replaye jako top tier. Jeden na False Creek a druhý na Mayan Ruins. Tak doufám, že pijete kávu nebo něco takového dobrýho. Tak a jdem na tu bitvu. Takže False Creek. Uh, celkem hodně příjemný matchmaking, jenom uh, dvě devítky na každý, na každý straně je třeba brát v potaz, že uh, musíte si hledat cíle, které jdou probíjet hečkama. To znamená, VZ to jde probíjet hečkama, Škorpion, SMV uh, SMVčko dozad, Chimera do boku dozad, Tiger 2 do boku dozad. Spoustu tanků tady jde probíjet hečkama. Podobně jako u v podstatě čehokoliv, co má silný hečka, budu se opakovat. Pokud má váš stroj silný hečka, dobrou pene a dobrou alfu, hlavně teda dobrou pene, tak uh, je fajn Hrát vlastně naproti těm hečkům, snažit se využívat nebo snažit se hledat si pozičky, kde cíleně budete moct střílet hečka. Uh, protože samozřejmě hečka, pokud probijete, vám vždycky garantujou větší damage, než uh, jiný druh munice. Pokud třeba teda uh, nestřílíte do, do tanku, co má protitřepinovou vložku, že proti hečkům. No a Chiméra, tady vidíte, že do boku věže 415, 321 a 330 padly tam celkem nepříjemný louroly. To dělo to standardem má 1050 na zásobník a já i přesto, že jsem dal první ránu už nějaký vlastně 414 nebo něco takového, tak jsem uh, si v podstatě rolnul jenom průměr Takže uh, tady mě RNG úplně nepodrželo, No ale bylo tady vidět přesně to o čem jsem mluvil v garáži Já jsem vytřil zásobník A už v podstatě za 8 vteřin jsem mohl dát další ránu tomu VZ -u. A nemusím čekat na nabití celého klipu Abych mohl dát nějaký damage Že tady mám nabitou druhou ránu podle to bohužel o tomhle se ani nemusíme bavit a uh, támhle mě začalo z toho buše střílet VZ, to VZ-to, což je samozřejmě velký problém, protože já ho nikdy v životě nespotnu a on skrze mechaniku ví, ví kdy já ho vidím a kdy ne, takže uh, on mě může outplayovat jak král. Takže jsem give up tu pravou pozici a budu se teďka snažit hrát nějak u midu, a najít si tady nějaký rány, tady jsem mohl střílet na tu KV-4, já jsem si nebyl jistý, jestli uh, na něj uvidím, jestli tam není nějaká hloupá překážka. Uh, jednu Jedna rána do toho devítkového lajta, které je teďka na dvě rány a tam skočil Tiger. Tiger prostě, nevím, komitnul uh, to, komitnul to uh, na tu naši 520 a tady je přesně vidět, tady je přesně vidět uh, ta penetrace těch heček, kde já jsem teda nakonec to hečko nevystřelil, já jsem z téhletý bitvy cítil, že by mohla být ještě celkem komplikovaná, takže jsem tam radši místo toho hečka dal killshot na tu kv 4 protože skoro uh, skore bylo vyrovnaný, nechtěl jsem nechat uh, žádný dílo, který by mi mohlo potenciálně ohrozit naživu, takže uh, jsem to vyřešil takhle, tenhle ten zásobník. No mám zatím 2800 damage, no a teďka samozřejmě, jestli něco se standardem chcete, tak chcete najít italský TD. je úplně jedno jaký, jestli SMV uh, SMVčko, Controcaro nebo Mino, jakmile tomu najedete na zadek, uh, jakmile tomu najedete prostě takhle na zadek, tak to hečkujete. A, a mě bylo normálně líto toho týpka, prostě on se snaží, a prostě neudělá vůbec nic. Uh, takže tady střídím single shot, uh, což je uh, právě o malinko větší, nebo... Když střídíte tu první ránu, tak máte trošičku větší dpm než když střídíte tu poslední. Uh, takže pokud vysloveně máte na výběr, uh, pokud vám to situace dovoluje uh, nabíjet jenom tu poslední, a nehrozí vám, že třeba... Protože... Vysvětlím. Modelová situace. Kdybych tady fightil třeba to SMVčko a věděl bych, že na mě třeba píklo třeba tady to VZ, to, který na mě najelo, tak by byla blbost střílet jenom tu poslední ránu a bylo by fajn v záloze tu jednu, což se mi i tady ve finále povedlo. Já jsem si nechal uh, prostě jednu, kdyby na mě píklo to VZ, -to. ono mě píklo, já jsem ho zabil a pak jsem mohl dál pokračovat ve farmení toho TDčka. A to jsou takové drobnosti, které se blbě vysvětlují slovně, který se blbě vysvětlují slovně a uh, stejně nejlíp pochopíte nějaký tank nebo nejlíp ho chytnete do ruky, když ho budete hrát. A jelikož uh, tady ta linie má tu mechaniku už od osmičky, tak máte osmičku, devítku, desítku k tomu, abyste, uh, abyste mm, tu autoreloader mechaniku mohli nějak pochytit. Plus ještě uh, švédský Heviny devítka, desítka mají autoreloader de mechaniku a de facto italský TDčka taky. Plus karu ještě. Uh, ale Karo nemá úplně moc lidí, takže uh, to je celkem zbytečný mluvit. Bohužel, uh, ta 49 tady tady amorekla toho Tigra, což je velká škoda, protože já už jsem teďka uh, měl 4000 skoro 200 damage. Ten Tigr měl nějakých 1000, něco takového. Bohužel jsem mi 1000 HPček prostě rozpustil před očima, jako pára nad hrncem. Což byla škoda, tady mě ta je 8 ještě naprosto, nevím jak jsem mu povedlo mě netrefit, ale netrefil mě. Takže já jsem tady dal klip, 49 teďka neprobíjí, SMVčko samozřejmě nemá problém, aby tu IS-8 jakýmkoliv způsobem propáralo. A já teda se ten kill na tu IS-8. Je to kdyby, ale kdyby ten Tiger nedostal Amorek od ty 49, tak to mohlo být bez problému přes, uh, přes 6000 damage. Ale to už vem čert, je to, je to v podstatě jedno pokud se nepletu, tak tady ta bitva nebude Mko z nějakého nepochopitelného důvodu, jsem si ho nezasloužil, jo, jo je to jenom uh, první třída a high kalibr. Ale uh, pěkný čísla, byly tam 2 kg, 5 a po tisíce damage, a uh, 1467 base expů. to není úplně málo, podle mě mě dělilo tak třeba 10-20 expů od toho Mka. Uh, což teda i celkem vypovídá o tom, jak je uh, těžký v úzovkách se standardem dát M, protože s drtivou většinou devítek vám 13 až 14 base expů bude stačit tady mi nestačilo, nestačilo skoro 15. Takže se vrneme na druhou bitvu, ta je teda na majských ruinách. A opět, matchup solidní, CCčko CC dokáže být velký problém ze předu, ale tak hod proti němu nebudu hrát. pak tam mají Emila, mají tam Aliena, Uh, pak Chief a Pantheru, nějaký TDčka, takže já se tady rozhodnu jet uh, levou. Jsem teda jediný metko, takže se musím dávat pozor, abych nedostal náhodou přes od toho enemy týmu. Takže nejedu úplně doleva, ale uh, zkusím tady nástřel. <těk> jako standard je celkem solidně pohyblivý tank, tak je. Prostě vyplatí se zkoušet s pohyblivým tankem, tenhle ten nástřel, kde jsem byl já. Kolikrát tam stihnete nějakého enemáka krosovat a dáte si nějakou uh, hned karánu za free. No, já se bojím hrát tu levou úplně, protože jak říkám, jsem jediný metko. Uh, radši čekám tady, opět, kdyby se spotl nějaký tank na tom krosu tam mezi mostama. Uh, teďka sám se pokusím spotnout kros uh, a spotl jsem kros. Potl jsem ten druhý kros ten dole, ne, ten do města, ale to v zásadě vůbec nevadí. Teďka vím, kde jsou animáci a můžu začít něco dělat. Takže tady stokový TP uh, mi tady trošičku překáží. Tak vypadá hrozně vtipně to TPčko s tím stokovým dělat. A ale to vůbec nevadí, já mám nabitý klip a najedu teďka na tu panteru, dávám mu jednu ránu. A teďka mám čas, mám všechen čas na světě si nabít opět plný klip a píknout toho čífa s plným zásobníkem. Což taky dělám, takže dávám jednu ránu, dávám tady druhou ránu, celkem laky rána, nezbejvalo moc a ten číf tým by mi bejval zajel, ale naštěstí se to nestalo. nebudu zbytečně greedy, n není třeba... Takhle to řeknu. S normálním, kdybych hrál normální zásobník, tak by mi v hlavě něco říkalo, zkus vystřelit tu poslední ránu. Ale tím, že máte ten uh, auto-reloader, tak to vůbec dělat nemusíte, protože uh, vám se ten náboj prostě savene a dobijete si aspoň další rány v klipu. Takže uh, to já jsem tady přesně udělal, najíždím tady na ty TDčka, dávám jedno hečko, druhý hečko a... Uh, tady pokud se nepletu, tak padne low roll vo jedno hápko, což je škoda, protože jinak by šlo o to vezet to na full HP, na, na, klip, což je jako což je jako prasácký, když to vezmete na druhou stranu, že s osmičkovým metkem jste schopni prostě na jeden klip je během 6 sekund zabít osmičkový TD. Bohužel jsem mu nechal jedno hápko, ale nevadí, e, nějak jsme to tady vyřešili. No a ta bitva teďka nevypadá úplně dobře, prohráváme. Prohráváme o jeden tank, plus oni mají tady ještě full HP to kontrokaro, má ještě Full HP Emila 2, pantera a uh, Borsik. Teďka nevíme přesně, kde jsou. Uh, Borsik je tady, a je taky Full HP, takže měli tři Full HP tanky, to CC už teda dostal jednu ránu. Plus ta pantera. Tohle to vypadá jako hodně nepříjemná prohra. Celkem dobrá rána na trek toho Borsiga, takže jsem ho trošku zdržel. On na mě nemohl najít úplně rovnou. No a tady uh, asi už je, prostě se musím nechat trefit tady s tím neudělám nic, ale povedla se mi tady celkem dost šťastná rána znova na trek, ale ten borsik začal hořet. Což se mi krásně hodilo, protože jsem ho zabil za nějakých 400 něco, 420 něco takového. No a teďka mám nabitý dvě rány, takže můžu na krásnou zabít tady to kontrokaro. Takže jsme si tady poradili uh, s tou IS-5 s dvěma full HP tankama. S tím, že jenom já jsem tejkl jednu ránu, ta IS-5 dokonce přežila full HP. No a teďka se tady doplazil, který se, ten Emil, který se plazil prostě tady spodem. A střílí tu je zpětku, takže já tady můžu na klídeček střílet teďka single shot. Uh, ta je zpětka teda už je hodně low, takže možná by nebylo špatný uh, ho zkusit nějak pokrýt. Bohužel tady jako nepochopil jsem tady tu ránu. Pantera má úplně papírovou turetu, netrvil jsem mu ani ten mantlet podle mě, ale z nějaký důvodu to byl prostě bounce. Což uh, není úplně příjemný, protože uh, já se teďka už nemůžu nechat trefit i od toho Emila, i od té Pantery, a.k.a pokud teďka dostanu ránu od jednoho nebo druhého z nich, tak umřu na toho druhého. Což se mi nehodí úplně do karet a ta rána od té pantery rozhodla, že já, jsem že já nemůžu prostě na to Emila nalítnout, klipnout ho a musím to zahrát opatrněji, což mě bude stát asi nějaký damage. A, takže já tady zabijem tu panteru, ten Emil samozřejmě se touhletou dobou bude otáčet na mě, protože je někde tady za tím rohem. A, a já mám ale nabité klip už, takže teďka jenom počkám, až ten Emil na mě vyjede a on na mě teda skutečně jede. ale nevím, co se teďka udělal, on se prostě... Ten Emil na mě jede, už, už je tady prostě, nevím, nevím, proč to udělal, on se prostě otočí na tu pětku, Takže mě tady úplně zadarmo, uh, o, oh, za, zadarmo. Uh, chtěl jsem říct, že mi nechal nějaký damage, bohužel dostal teda soustřel od tý 95 i od té 800, takže tady se rozpadl za 900, aniž bych se ho chtěl klipnout, ale i tak byly to 4 kg, byly to 5k damage a ta bitva nevypadala jednu chvíli vůbec dobře a nakonec to skončilo uh, teda koncem, takže Myslím si, že celkem pěkná bitva uh, do videjka celkem pěkná ukázka toho carry potenciálu, co má standard Tohle to už bylo MK k tomu ještě vále, válečník a high kalibr, 4 killi uh, Bude tady pěkný zárobek skrze několik uh, medailí, které vydělávají kredity Konkrétně tady ty tři. A uh, tady už bylo, myslím si, že Jo, necelý 15 BXP je tady CCA o 30 base expu než v té minulý hře, takže ta minulá hra fakt mi uteklo Mkovo. kdybych se postavil na 3 vteřiny do kepu nebo na 5 vteřin do kepu v té minulý bitvě, tak tak to podle mě Mko bylo. Uh, takže tady to už by Mko actually bylo. Uh, takže toliko uh, replay, nebo replay je se standardem. A samozřejmě uh, musíme standarda zařadit do mýho uh, tier listu. Opět zmíním, že ten tier list je Ačkoliv se snažím ho dělat objektivně, tak ty tanky prostě zařazuju subjektivně tak, jak jsem hráli. To, že mě se se standardem dařilo fakt skvěle a musím ho dát reálně do S týru podobně jako Škodovku, neznamená, že pro vás bude S Vy můžete standarda jako nenávidět a mít ho tady dole, zatímco třeba mít bata tady nahoře. Ale <coughs> za mě je standard opravdu jedno z nejlepších, myslím si, že třeba top 3 devítkový metko spolu se Škodovkou a třeba s PTAčkem, málo devítkových medek jsou tak dobrý a tak zároveň zábavný jako jako standard. Takže standard za mě úplně s přehledem S+. Takže tak, dobrý, já asi už vám nemám k tomuhle tanku co říct v tomto videjku, Doufám, že se vám videjko líbilo, že vám případně tohleto videjko pomůže se standardem, pokud ho expíte nebo pokud se na ně připravujete. Pokud jo, určitě mi můžete napsat do komentářů, co vám v tomto videjku pomohlo a zároveň taky, jaký tank byste chtěli vidět příště. Děkuji, že jste koukali, vidíme se u dalšího videjka, ať už tohodle nebo z této série, nebo na extra kanále u nějakého, nebo na streamu. Mějte se moc pěkně, zatím čau čau. Pokud by se chtěl podívat navíc víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.